Nevím z přírody, vyrazil jsem do lesa a jako vždycky hlavně si udělat dobrou chvilku v přírodě a pokochat se nastávajícím jarem, a dneska to zrovna moc nevypadá. Ptáčkové, jak slyšíte, jeden se ozývá někde. A nic moc. Když bylo to sluníčko, tak to bylo daleko víc živě bylo. A já tady jdu po takové stezce zvířecí. A chtěl bych natočit takový krátký video o jednom nožíku, který jsem dostal. Dostal jsem možnost ho vyzkoušet. Vidím, tady se vydám tady tu cestou. Vyzkoušet zavíráček jeden, zajímavý. Takový zajímavý, protože má pár věcí, které nejsou úplně tradiční. A tak bych o něm chtěl něco říct. A teďka mi volal známý jeden, že třeba už jsem nějaký čas venku, že snad hlásil někde, že na Šumavě auto srazilo vlka a nepřežil to. Škoda ho, no, je to záleží na tom, jakou měl funkci v té smečce, protože oni právě to mají různě rozložený, a když potom zabijou nebo přijde o život nějaký prostě článek té smečky, tak se může stát, že se to naruší různým způsobem i ohledně třeba toho lovení. Třeba táží, co to bylo v té hierarchii, jak byl postavený. No, já to bude ve zprávu večer. Spok se to tu povaluje. Já poslouchám to ticho. Jak zpívají, ale nevím, kdo to zpívá, tu skladbu. Borovička, Slováci, cítím vůňu lesa, tak já ji taky už cítím, 2 dny jsem měl rýmu a necítil jsem nic, teď už je to dobrý. Já budu šetřit baterie trošku, protože jsem chtěl natočit reakci o tom nožiku a nevím, proč se natáčím teďka na 2,7K, předtím jsem natáčel 1080 HD to video u toho potoka, tak uvidím, jak to bude s výdrží baterie, uvidím sám, musím to vyzkoušet všechno. Krásný naše lesy. Tady zatím nejsou napadený prakticky téměř vůbec. Tak já zdravím teďka znova ještě z místa, kde natáčím video, nebo budu natáčet, jestli mi to dovolí zase zvěř, protože tady už je praska, že to nic nevidím. Zase jsem tady poblíž takového místa, tady za mnou možná to je vidět, já nevím, jestli to je tam rozrytý, těžce odprasat. Já mám tady nožík od firmy Trolsky, jsou to Poláci, je to teda člověk, je to nožíř, který má údajně nějaký stránky soukromých nožů. Mě to zaujalo, protože dostal jsem nabídku od firmy Knieland, jako vždycky po čase, jestli bych neměl zájem natočit o nějakým noži, který by mě zajímal. A já jsem si vybral tady ten, je to zavírák takový zvláštní a za chvilku řeknu, čím je zvláštní. Jo. Není to nic velikýho, je to takový svačiňáček, se dá říct. Jo, podívejte se sami, že žádný obr nebo nějaký překvapivý tvary. Má to 7,6 cm dlouhou čepel, takovouhle s bříškem, vytaženou krásně do tenka. 2,8 mm to má ten
ten, tu tloušku toho, toho ostří. A je to nůž Mandy, trolský Mandy, MT-06, jo, MT-06. Ručku to má 10,4 cm. Já mám teda z Mikarty, ale myslím, že tam mají i z jiných materiálů nabídce. Mně se líbila tuto barva. A ten, ten povrch je takovej, oni tam říkají šedej stone wash, jo, takový jemňunkej, šedej jemňunkej, není to nějaký hrbolatý. A tady to, co tam je, ten znak, jestli je to vidět. Teďka to snad zaostřil dobře. Nejsem si jistý. Tak ten je vlastně taková paprička, jo. To, podle mě to je paprička, není to, není to měsíček nebo tak. A čepel je z D2, to je tady napsaný, taky vidět. Aspoň doufám, že to bude vidět. Nožejk váží 95 gramů a má flipper. Já teďka také ukážu jenom, jak jde dobře odvírat. Neukážu, jak se zavírá, protože hned řeknu proč. Flipper krásný, jo, ale on nemá pojistku žádnou. Aby mohl se používat, aspoň tak je to napsáno v těch prospektech, aby se mohl používat po Evropě v zemích, kde třeba se nesmí nože používat, kde mají jednoruční otvírání a pojistku, tak on je pouze fixovaný. Fixovaný je tam napsáno slip joint. Slip joint je, to je vlastně taková pojistka, jak bych to řekl. Já vám ukážu, jestli tu mám na švýcaráku nějaký. Tak slip joint je, vlastně není to pojistka, je to fixace toho ostří. To je třeba tady u toho, on to není švýcarák, ale to je jedno, je to na tom principu. A to je prostě tady přítlačný systém, takový, takový žebro jenom na ose. A princip je v tom, že to je vybroušený do takového zubu tady. A ten, tady to víte, že se to zvedá, jo, toto. No a zvedá se to, protože to obkresluje vybroušený tu čepel, tak aby takovýmhle způsobem to zaleze, aby to přitlačilo, jenom přitlačilo v tom zavřeným a takhle zase, aby to přitlačilo v tom otevřeným. To je ta klasika, která se dělá strašně let, jo. To je slip joint, jo. Ale tady to slip joint není, protože to tam má úplně něco jiného. Má tam, já jsem to zkoumal, já jsem to nerozebíral, ale měl jsem prostě lupu a díval jsem se, tam je, tam ty příložky, co jsou ty kovový, tak mají vyříznutí takový přerušený, mají tam prostě udělaný dva proti sobě jakoby ty liner locky uprostřed s těma kuličkama, jako jsou na těch liner lockách, a když se to otevře, tak to zaskočí do toho dělíku po obou stranách tady toho tý čepele, jo. Já zkusím, jestli to bude vidět při pohybu, nevím. To až tak asi ta kamera to nedokáže, nevím, zkusím to. Jestli to bude vidět, že to prostě tam... skočí to. Prostě kdybyste si představili, já tady mám, mám tady nějaký liner lock, jo. Já jsem to vzal kvůli tomu jenom hlavně. Ten liner lock má, ten má tady tu, ten systém, ta je ta kulička taková, aby se to nedrželo po tom, po té čepeli. Zaskakuje to vlastně do, když je to zavřený hlavně, když je to zavřený, tak to zaskočí. A zase, kdybyste se dívali, tak to vidíte, že ten liner lock má na konci tady takovou kuličku zabudovanou. V tom je to kulička, to výstupek, ale určitě to je kulička. A tady v tom otevřeném tam to nemá žádný vliv, ale když se zavře, tak to zaskočí a má to, drží to zavřený jako v té poloze takovýhle. A tady vlastně je to stejný, akorát, že jsou tam z dvou stran a drží to v poloze ne zavřený, ale otevřený. Jo. A teďka další věc, všechny tady ty, já ukážu na jiném, ty, co mají takovýhle ty, ty
Ty slip jointy, tak to je, má to tam prostě, musí se to v něco zarazit, jo. Jo, ten vršek toho nože. Jo, tady to je prostě backlog, i když možná tu ten se zrovna jmenuje nějak jinak, ale je to princip backlog, nebudu to tady. Víte, že je tady osička taková, u kterou se to zarazí, když se to odevře, jo. A zacvakne to ten backlog. Ten backlog je vybrání větší, než bylo toho slip jointu na těch švýcarákách, takže se to musí zmáčknout, aby to zvedlo se, jo. Tady je takový zoubek a ten tam to zapadá, jo. To je jenom takový prostě, aby se jste pochopili ten systém, ale to určitě znáte. Takže tady nic takového není, já to zavřu. Tak jak to tam drží, jo, když se to prohlídnete, tak tam nic není. Jak to tam asi drží, takhle otevřený, jo. No, drží to tam takovým způsobem, že na tom, v těch, no tady je těžký to popisat, tady v těch příložkách, co jsou ty kovový, je takový, tady to řeknu, takový vybrání, jako takhle, na obou stranách. A na tom, na té čepeli, na těch stejných stranách jsou dva takové výstupky a ty v tom jezdí prostě a je to vybroušen, takže tady už to končí, jo. Tady kdybyste se koukli, tak je to takový oblouček a vybroušený. A to zamezuje tomu, aby to šlo odevřít. A musí to být, to je jeden z důvodů, proč jsou ty zavíráky podstatně dražší než pevné nože, to je přesnost toho, ty výroby, aby to fungovalo, jo. Samozřejmě fabriky mají na to mašiny, nožíři nevím, jak to mají, jo, ale fabriky mají na to mašiny a takhle to potom dělají, že to fakt jako funguje. Takže on se teda zavírá jenom z té fixované polohy, jak říkám. Není to poloha pojistná, ale fixovací. Odevřete to jednou rukou nebo dvouma, to nevadí. A já tam furt hledám tu pojistku. A prostě odevřete to tím fliprem. A můžete to mít v cizině, tam, kde se můžou nosit zavíráky, ale nemá to teda tu pojistku, takže to vyhovuje třeba v tom Německu. Jo. Má to jenom tu fixaci. Ta fixace je dost taková, nebojím se trošičku, aby to někdy se nějak nevyběhlo, protože když tady takhle zmačknu palcem, tak už se to jakoby povolí. Jo. Já nevím, není to jako nějaká závoda, ale je třeba na to myslet jinak v nožích dřeže, že samozřejmě je to žiletka, jo, perfektně nabroušený. Co si s tím budete řezat? Svačinu si s tím budete řezat, hlavně jídlo, takový svačiňák, ale je jako perfektně provedený, vymyslně. Je to samozřejmě dělaný na strojích, takže to je dělaný v té firmě, co dělá ty bestechy, ale no, ten návrhář a ten člověk, který to jako stvořil, ten návrh a asi i tu technickou stránku, je ten pan Trolský. Má to tady možnost, že si tady dáte. Tady si dáte šňůrku třeba, jo, do toho si můžete provlíct. A tady je osička taková na to. Má to klips, to je další věc u těch klipsů, u těch zavíráků je ta, že jsou velice některý, nebo většinou dost přitažen, takže tady to prostě, že se vám tam tu kapsu to dře a tak dále. Takže kdo to nosí takhle, tak jako je dobrý, já to vždycky sundám a vohnu to nějakýma sykovkama a zase to znova přišroubuju. Vůbec je dobrý z lehonka zkusit všechny ty šroubky, jestli to je dotažený, protože je to lepší, když máte tu jistotu. Já to zakapávám Loctitem, jo. Takže to je Mandy NT06 od pana Trolského. Ještě ukážu, je to fakt nožík takovej svačiňák, no prostě. Nemůžete s ním dělat nějaký velký švíky, ale na takové ty věci, co potřebujete, což je většinou s tím jídlem, tak je to naprosto postačující. Cenově asi se bude zdát na to, jak je malinký, někomu za 2000 moc, ale dneska ty ceny, já jsem koukal na Sekery Grants for Brooks a tak dále, tak co jsem třeba dřív si kupoval, nebo tak ty ceny jsou jako rozhrozný. Takže ještě jednou říkám, je to možnost to nosit i do ciziny, protože musíte si přečíst ty země, kde co, jak je možný. Tady to má i tu dílku čepele vyhovující těch 7,6 cm. Důležitý je to jištění, jo? Tam je to pro ně důležitý to jištění. A tady to je teda jenom v té poloze zafixovaný, kdy to tlačí
dva jakoby liner loky proti sobě a my jsou uprostřed, ty kovové části jsou uprostřed takový vybroušený, jako bych to je přerušený, je tam přerušený ten, ta příložka z boku a je to z obou stran stejný, takže to prostě, já nevím, teďka zkusím, jestli to bude vidět, když to budu zavírat, že to jako vykouklo víc, nevím. Jo, tak. Tohle to by mělo držet, a říkám znovu, chce to na absolutní přesnost, když se to vyrábí, protože ta cena těch zavíráků je vždycky dražší z těch důvodů. No. Tady jsem ukázal ještě tady ten nůž právě s tím backlockem, ten, já jsem si sundal tady to kvůli té cizině, ten Finwolf Cold Steel. Jo, tam prostě to je backlock takovej, on se nějak tu ten jmenuje trošku jinak, myslím, ale ten princip toho backlocku je, že to zacvakne do toho vybrání a ten slip joint nezacvakne, ten má obroušenou plošku, na který se to přitlačí, když se to odevře, tak se to nemusí mačkat, ale ona se nadzvedne. Jo. Tady by to na zvedu nešlo, protože to zapadlo, zapadá do toho zubu. Je to naprosto spolehlivá pojistka, nemůže se na ní nic moc nějak zkazit. Může se časem trošku povolit celá ta struktura toho nože, ale to je asi tak všechno k tomu nožejku a já budu možná pokračovat dál, ještě tak uvidím. Třeba se ještě potkáme při jiné činnosti. Tady stezka zase. Řádek. Krásný smrky.
ještě bez života. Tak zase u dalšího videa někdy se těším, na shledanou.